Nemyslím si, že by mě úspěch za té doby, co vlastně podnikám, zamotal hlavou. Spíš mě úspěch jako pro mě přináší pohodu a klid a radost, když vidím z těch druhých pocit, že vlastně mají práci, můžu si něco koupit a vlastně potkávám ty lidi a oni si ještě poděkují. To je pro mě takový vlastně vnitřní pocit klidu, že vlastně to poděkování od těch lidí je víc, než když si můžete něco koupit.